Co kdybyste byla dívka, která spí se svou sestrou v pokojíčku, když se dovnitř vplíží muž s nožem a vaši sestru unese? Co kdybyste byla unesená dívka, kterou už muž vede neznámo kam? A co kdybyste byli rodiče, kteří se strachují o svou dceru, ale zároveň musí zůstat silní pro ostatní děti? Ahoj všichni, já vás vítám zpátky na svém kanále, já jsem Veronika a dnes se společně podíváme na případ, kdy samozvaný boží vyvolaný připraví jedné nevinné dívce peklo na zemi. Pokud jste nějak citlivý na obsah s dětmi, raději tohle video opustíte jako minule. Já vím, že jsem slibovala, že tentokrát nebude o dětech, ale přísahám, příště už fakt nebude. A vraťte se za mnou nějakou dobu, protože ačkoliv dnešní příběh skončí dobře, bude mít velmi temný spát. Také se vám chci omluvit, protože jsem včera byla na rentgenu a zjistili mi, že ta ruka nakonec není jenom pohmožděná, ale je zlomená, takže netuším, jak dlouho budu mít ortézu a doufám, že vás to nebude nějak rozptylovat. No, my už můžeme jít na to. Hrdinka dnešního True Crime je Elizabeth Smart. Narodila se celým jménem Elizabeth M. Smart 3. listopadu 1987 v Salt Lake City, Utah. Takže dnes je jí 37 let, točím to 16. října 2025, abyste byl v obraze. Jejími rodičmi jsou Edward a Louise Smartovi, má 4 bratry, Charlese, Andrewa, Williama, Edwarda a sestru Mary Catherine. Nás bude ale zajímat doba, kdy jí bylo asi tak 14 až 15 let. Ona byla vážně velmi krásná dívka. Hrála na harfu, rodina a přátelé ji často chodívali poslouchat. Později se dokonce dostane na Brigham Young University, kde dostane stipendium právě za hru na harfu. Velmi dobře se učila, v kostele i ve škole i v sousedství byla velmi oblíbená. Jejich rodina totiž byla členy Ježíšových posledních svatých dnů. Zkrátka byla to velmi milá, pohledná, příjemná slečna a bohužel přesně takové jsou vhodné pro únos. Někdy zhruba v říjnu roku 2001 se Elizabeth s maminkou a sourozenci procházela po ulici, když narazila na žebráka. Lois se ho zželilo a darovala mu $5. Muž se s ní dal do řeči a zmínil, že hledá práci, načež mu Lois nabídla, že může pomáhat opravovat střechu na jejich domě. Oni v té době vlastně rekonstruovali ten dům a ona si říká, že by to byla dobrá příležitost, ale netušila, že její dceři tento den změní úplně život. Když muž, který se představil teda jako Emanuel, přišel k ním domů, tak okamžitě začal pomáhat s opravou střechy a hrabáním listí. A my už teď z jeho odpovědi víme, že to byla chvíle, kdy v Elizabeth podle jeho slov viděl andělskou duši a z domu utekl, práci nedokončil, ale v té době už u Smartových pracovalo hodně lidí, takže to nějak jako neřešili, prostě se stalo. 4. června 2002, tedy asi 7 měsíců poté, se prostě ráno probudili jako každý den. Loise v kuchyni vařila snídani, když jí Elizabeth přišla požádat, aby mohla jet s kamarádkou na týden na jejich chatu, nebo něco jako chatu, prostě takový srub. Loise teda slíbila, že o tom bude přemýšlet a jak prostě se bavili o tom, tak spálila jídlo, takže otevřela okno, aby se ten kouř prostě val ven. Ten den měla Elizabeth předávání cen na konci roku, dostala vyznamenání ze sportovní aktivity a za hru na harfu. Byla tam celá její rodina a zdálo se, že to bylo prostě vážně fajn. Večer se jako rodina navečeřili, Louise a Adam probrali tu přespávačku a povolili to Elizabeth, takže měla vážně radost. Pomodlili se a oni měli s Mary Catherine, což byla ta její sestra, společný pokoj, takže si lehli a ještě před paním si teda četli pohádku. Hodinu po půlnoci se ale v domě začalo něco dít. Emanuel, kterého již teda známe, vyřízl do okna v přízemí malý otvor. Tím prostrčil ruku a okno zevnitř odjistil. Proč nešel tím pootevřeným oknem, je hrozně zvláštní. Možná si toho nevšimnul, nebo prostě jak byla tma, tak jako byla snížená jeho viditelnost, ale je to prostě divný, když vy už tam máte otevřené to okno a místo toho si tam vyřezáte další díru. Po schodech vyšel do patra, nejprve nahlédl do pokoje jednoho z chlapců a potom prostě prohledal dalších pár místností, než našel Elizabeth a Mary Catherine. Přitiskl Ellie nůž na krk, ta se pod jeho dotekem studeného kovu probudila, řekl jenom, mám nůž na tvém krku. Zůstaň sticha, vylez z postele a pojď se mnou, jinak zabiju tebe i tvou rodinu. Mary Catherine to sice vzbudilo, ale ze strachu dál předstírala spánek, což bylo od ní fakt chytrý, protože jinak by jí prostě mohl Emanuel ublížit. Elizabeth si nazula boty a tiše jako myška vyšly z domu zadními dveřmi. Museli urazit asi 6 kilometrů
pěšky prostě v zimě Elizabeth měla jenom své pyžámko, dokud nedorazili do Emanuelova doupěte. Na něj už čekala jeho manželka Wanda. Umyla Elizabeth chodidla a nařídila jí, aby se z pyžamu převlékla do županu, což teda Elizabeth odmítla, ale Wanda jí pohrozila, že jinak převlékne její muž, takže teprve poté poslechla. Emanuel na Elizabeth provedl rituál, řekl jí, že otec je jeho panenská nevěsta a pak ji znásilnil. Mezitím se v domě Mary Catherine odhodlala vstát a oznámit rodičům, co se stalo. To bylo asi 3 hodiny po únosu. Rodiče jí hned neuvěřili, což jasně, kdybych teď šla za rodičma a řekla jim jako, že přišel jsem nějaký chlápek, unes mi bráchu, tak mi asi taky nebudou úplně věřit a budou si myslet, že to je prostě nějaký blbej prank. Ale když dům prohledali a hlavně když našli rozřízlé okno, tak zavolali 911. Spolu s nimi přijela i spousta příbuzných, kteří Smartovi uklidňovali a pomáhali jim překonat prvotní šok. A já vím, že mě se to prostě říká lehce, ale prosím, fakt prosím, nedělejte to. Protože tolik lidí může poničit místo činu a policisté spolu s přivolaným FBI se i přímo domnívali, že to Smartovi udělali záměrně, aby poničili důkazy o jejich účasti na únosu. Osoby, co nebyly členy domácnosti, tak ty vyhodili. Domů pozvali psa vycvičeného na vyhledávání místa činu, ale ten se neobjevil. Rodinu pozvali na polygraf, což je takový ten detektor lži. Tvrdili, že je to jen povinnost, což určitě je, já to nespochybňuji. Ale členové zároveň vypověděli, že jejich otázky byly hodně agresivní a vypadalo to, že si fakt jako myslí, že to někdo z nich udělal. Především její otec Ed a nejstarší 15letý bratr Edward. Mary Catherine vypověděla, že muž byl vysoký asi jako Charles, což je ten její bratr. Bylo mu asi 30 až 40 let, což v skutečnosti mu bylo 48. Měl golfovou čepici, kterou teda neměl, a měl zbraň, kterou si spletla s nožem. Ještě ten den byla uspořádána rojnice, po Elizabeth se pátralo všude v okolí, zapojilo se ohromné množství lidí. Tahle fotografie byla rozvěšena všude v okolí, každý večer ve zprávách, dělalo se opravdu všechno možná, aby byla Alice nalezena. Do pátrání se zapojilo i 2000 dobrovolníků denně, rodina dávala rozhovory všude možně, založili webovky a opravdu zapojili veškerou sílu. Létaly vrtulníky, byly využiti psy, ale po několika dnech byl tento typ pátrání zrušen a začalo se zaměřovat na jiné způsoby, jak Elizabeth najít, a to především prověřováním jejího blízkého okolí lidí. Vedlejším účinkem bylo nalezení několika vězňů, kteří byli umístěni zpět do věznice, ale Alice stála nikde. Mezitím Elizabeth převlékli do bílého roucha, které nosila i Wanda a Emanuel. Tvrdili jí, že by měla být vděčná, že ji unesli, že vyvolená, že Emanuel je anděl, který je spasí, být jeho manželkou je výsada, nebo třeba, že je Davidův král, který se za 7 let objeví, bude ukamenován davem, bude 3 dny ležet mrtvý na ulicích a pak povstane a zabije Antikrista. Elizabeth byla kovovým lanem přivázána k dalšímu lanu, které bylo nataženo mezi 2 stromy. Měla tedy velmi omezenou pohyblivost mimo stan, ve kterém byla držena. Emanuel s Wandou ji opakovaně drogovali a opíli, nutili se dívat na pornografické časopisy, Emanuel ji znásilňoval často, někdy i několikrát denně, učil jí hlady a krmil jí pouze odpadky. Byla nucena přijmout nové jméno, ona sama si vybrala Esther ze Starého zákona, ale říkali jí také Šariašu. Mezitím Elizabethin otec vytvořil seznam lidí, kteří u nich za tu dobu pracovali. Přátel, rodiny, lidí, které znali z kostela, z města, snad všech, na koho si vzpomněl. Tomu začali ztrácet naději, ale Mary Catherine stále věřila, že se její sestra vrátí a pečlivě zapisovala do deníku vše, co se dělo, aby to Ellie, až se vrátí, dala přečíst. Hlavním podezřelým byl Richard Ritchie. Měl drogovou minulost, dokonce přepadl lékárnu, kde zastřelil policistu, aby se dostal teda nějakým lékám. Navíc u Smartové chvíli pracoval, takže dům znal, ale byl vyhozen, když zjistil, že jim domě krade cennosti, například Loizeny šperky. Možná si říkáte, jak mohl někoho takového nechat pracovat u sobě v domě, ale později teda řekli, že o tom nevěděli. Opakovaně byl vyslýchán, a to velmi tvrdě. Jeho fotografie jako potenciálního vraha se dostaly do zpráv i do novin, ale on se stále nepřiznával. Potvrdil, že u Smartových kradl, ale odmítal podíl na Elizabethině vraždě. Údajně den předtím prý strávil večeří s manželkou a poté s pánkem. Žena to potvrdila, ale policie si myslela, že lže, aby svého muže chránila. Oni fakt toho Richieho považovali za prakticky jediného podezřelého a hrozně se na něj upnuli, ačkoliv jim Smartovi říkali, aby to nebrali jenom s ním, že
Mary Catherine řekla, že to nebyl on, že si to nemyslí, ale oni je prostě neposlouchali, což já se chápu, oni jsou policisté, že jo, ale prostě dneska už víme, že kdyby je poslouchali, tak se mohla Elizabeth najít dřív. Richie nakonec v celé zemřel a to pravděpodobně ze stresu, prostě dostal nějakou srdeční chorobu a mě jeho líto, protože on to vážně neudělal, což je takový spoiler, ale zároveň vy už to vlastně víte. A zbytečně takhle zemřel jeden život, i když on měl určitě nějaké hříchy, tak žádný z nich nebyl takhle veliký. Někdy v téhle době byli dokonce Smartovi obviněni, že to oni Elizabeth zavraždili a celé to nastražil jako únos. Okno prý rozřízl zevnitř, což my víme, že není pravda, ale prostě se to dostalo nějak do novin a lidi si toho chytli. Jeden z policistů měl také vypustit, že jeden z členů rodiny neprošel detektorem lži, což se nepotvrdilo, nebo nevíme vůbec výsledky, ale zároveň se nepotvrdilo, že by nikdo neprošel. A najednou se z rodiny stali vrazi, únosci, háři a prostě ti nejhorší možní zločinci. Tou dobou se také stalo, že někdo se pokusil vloupat k Elizabethině sestřenici, 18leté, a vlastně podobným způsobem, akorát ona začala křičet, takže nakonec utekl. A někteří lidi tvrdili, že to udělal někdo jakoby blbej prank. Někdo říkal, že to byly dokonce Smartovi, ale Ed byl přesvědčený, že to byl ten samý útočník, což teda my už víme, že měl pravdu. Někdy v téhle době se stal také obrovský zázrak, protože Mary Catherine si vzpomněla, komu patří ten hlas, který slyšela, a připadali tolik povědomí. Pověděla rodičům o Emanuelovi. Ty si nemohli vzpomenout na nikoho toho jména, dokud jim Mary neprozradila, že je to ten muž, co u nich pouhý den pracoval. A já chci říct, jak fakt dobrá Mary Catherine je, protože po víc než roce si vzpomenout na muže, kterého jste znali přesně den, to je fakt jako frajerka. Rodina nechala sestavit jeho portrét, ale policie zakázala zveřejnit. Oni furt byli přesvědčení s tím Richiem a mysleli si, že se jenom snaží upoutat pozornost na únos, až do únoru, kdy byla vysílána v America's Most Wanted a Larry King Live. Krezu teda poznala Emanuelova sestra a poskytla jim jeho pravé jméno a poskytla jim jeho dobové fotografie. Emanuel Elizabeth stále tvrdil, že už její rodina nehledá, že na ní zapomněli. Neustále ji znásilňoval, stále ji opíjeli, drogovali, chovali se k ní fakt hnusně. Elizabeth byla naštěstí chytrá a nevěřila jim a stále doufala v záchranu. Když si byli jistí, že už je tak zmanipulovaná a neuteče jim, zahlenou v bílém rouše ji nutili doprovázet je do města, kde opět nabrala alespoň trochu naděje, když viděla, že letáčky s jejich fotografií jsou stále rozvěšeny. V srpnu 2002 se Emanuel rozhodl, že z lesa utečou, pravděpodobně do New Yorku nebo do Bostonu. Kvůli tomu se vydali do veřejné knihovny v Salt Lake City. Jeden z pracovníků se ale všiml jejich neobvyklého stylu oblékání a očního kontaktu, který se s ním Elizabeth snažila dosáhnout, a zavolal policii. Strážník skutečně dorazil. Emanuel se představil jako Brian David Mitchell, což my už víme, že je jeho skutečné jméno, a Elizabeth představil jako svou dceru Augustine Marshall. Zároveň dodal, že jejich náboženství ženám zakazuje mluvit či odhalit jen svou tvář na veřejnosti, a i když se strážník snažil, Emanuel, nebo tedy Mitchell, jak my už víme, ho neustále odrazoval, až to vzdal. A tady je čas na moje Bombastic Criminal Offensive Side-Eye. Prostě tak blízko, tak blizoučko a stejně se prostě nic nestane. Když na tuhle událost Elizabeth později vzpomínala, vypověděla. Měla jsem pocit, jako by naděje odcházela ze dveří. Byla jsem na sebe naštvaná, že jsem nic neřekla. Naštvaná, že jsem nevyužila šanci. Byla jsem tak blízko. Cítila jsem se hrozně, že detektiv na mě netlačil víc. Prostě odešel. A mě je to fakt strašně líto, protože oni navštívili ještě obchod s potravinami, restauraci a stále prostě bez povšimnutí. Knihovně asi našli něco, co potřebovali, protože v září 2002 se přestěhovali do okresu San Diego a zde různě střídali tábory v okolí potoka Lakeside. To také oslavili Elizabethiny narozeniny, kdy dostala tabulku čokolády. Strávili spolu Vánoce na jedné charitativní akci, kde aspoň dostala dobré jídlo, ale stará nesměla nic prozradit, stále chodili s ní, různě jí zakrývali a Elizabeth prostě neměla šanci se ukázat. 12. února 2003 se Mitchell vloupal do kostela, kde si nakradl a pak prostě v jedné z lavice usnul.
A já miluju tu ironii, že se samozvaný prorok vloupe do kostela, krade a nakonec jste i chycen, protože oni ho doopravdy zatkli a strávil několik dní ve vězení. 12. března 2003 se nám začínají oba dva tyhle příběhy propojovat. Když dva páry nezávisle na sobě poznali Mitchella i Elizabeth v parku, kde rozdával letáčky. Elizabeth na sobě měla sice šedou paruku, sluneční brýle a tričko jako šátek kolem hlavy, nevím. Asi máte prostě v pohodě na to, abyste se přestěhovali, ale nemáte na šátek? Nechápu. Okamžitě sem byli posláni policisté, kteří je odděleně vyslýchali. I tak ale Elizabeth trvala na tom, že je Augustin Marshall. Dokud nebyla policistou ubezpečena, že ji rodina stále hledá a nikomu se nic nestane, stále prostě opakovala, že to není ona a měla prostě hrozný strach z Mitchella. I tak se ale v autě rozsypala a dožadovala se odpovědi na otázku, zda budou její únosci v pořádku. V roce 2017 v pořadu I am Elizabeth Smart, neboli česky Já jsem Elizabeth Smart, popřela, že by trpěla stockholmským syndromem. Stockholmský syndrom je situace, kdy si oběť vytvoří s únoscem pouto. Trpěla jim například Natasha Kampuš. O tím bych taky mohla udělat video, ale slíbila jsem za prvé, že to nebude o dětech, a za druhé je to podle mě už hodně zpracovaný, je to hodně známý případ. A také třeba Patty Hearstová, o té bych to mohla udělat a podle mě není zas tak známá. A ten její případ je tak zajímavý, protože ona se na toho únosu dělá tak silné pouto, že dokonce pod jeho vedením krade a úplně změní svůj životní styl. Policisté ji odvezli na stanici a zde se setkala se svou rodinou. Bylo to hrozně emotivní, všichni se objímali a byli úplně nadšení, že se vidí. Oslavili společně její 15. narozeniny, které trest trávila v zajetí, a i když nebyla Elizabeth na oslavě, tak na jedné z těchto oslav poslala plakát s nápisem Jsem ta nejšťastnější dívka na světě, neboli I'm the happiest girl in the world. Její rodina si přála 2 pejsky, což bylo Elizabethino dlouhé přání a když byla v zajetí, tak se opravdu pořídili, takže se prostě s nima seznamovala. Opět začala hrát na harfu, opět spala ve své posteli. Sice v té posteli, ze které ji Mitchell unesl, ale i tak to bylo úžasný. Nyní se jí daří dobře. V roce 2009 potkala svou životní lásku Matthewa Gilmora a 2012 se vzali. Mají spolu 2 dcery a syna. Stala se aktivistkou za oběti únosu a sexuálních zločinů a díky své lásce k víře také protestovala Evropu jako takový posel víry. 26. července 2006 promluvila u podpisu zákona Adam Walsh Act, což je úprava zákona, která rozděluje sexuální pachatele do 3 skupin podle závaznosti zločinů a jim také tresty. Přispěla do knihy You're Not Alone, což je taková knížka povídek lidí, kteří si prošli nějakou takhle traumatizující situací. Pomáhala se vyrovnávat s traumatem J.C. Lee Dugard, o kterých by the way taky mohla udělat video. Její případ je za mě fakt hodně zajímavý. Pokud se vyskytujete na true crime scéně, tak ji určitě znáte. Ona byla 18 let držena v zajetí, svému únosci porodila 2 dcery a to bylo sice na jiný video, ale fakt jako kdybyste chtěli, tak moc ráda. Vystoupila na ženské konferenci, dostala cenu Dale von Fumsbergerové, která je udělována ženě, která prokázala sílu a odvahu tváří v tvář nepříznivý osudu a využívá své zkušenosti a vlivy k dosažení pozitivních změn. To je za mě takový docela nic neříkající úvod, ale prostě je taková cena, která se udělí jen 2 za rok a dostane pouze žena, co si jde prostě za svými cíli a ty cíly mají nějaký účel pomoci společnosti. Vydala knihu My Story, odvysílala pořád I am Elizabeth Smart a uskutečnila teda několik náboženských misí, jak už jsem říkala, a já fakt hrozně doufám, že se jí vede dobře. O Mitchellovi doktoři prohlásili, že není způsobený stanout před soudem, ale tento návrh byl zamítnut. V roce 2004 jej shledal způsobilým. Rozhodl se přiznat vloupání a únos, dokonce prohlásil, že měl v plánu unést víc holčiček, ale tohle všechno pouze pod podmínkou, že Elizabeth nebude svědčit. K dohodě naštěstí nedošlo, což je dobře, protože by jinak dostal třeba jenom nějakých 10 až 15 let, což je prostě žalostně málo na to, co všechno Elizabeth udělal. U soudu se tedy začal chovat výstřelně. Křičel na soudce, aby odložil hábit a poklekl do prachu, načež soudce vypověděl, že tento muž rozhodně není nábožensky založený, je manipulativní, lstivý, zlý
A sami zaměstnanci vězení vypověděli, že v celé se tak nechová jenom normální a pravděpodobně to prostě jenom hrál. I tak byl ale v roce 2005 odvolán do státní nemocnice v Utahu, kde zůstal až do roku 2008. V roce 2010 se opět uskutečnil soud. Jeho obhájci tvrdili, že je nevinný, protože byl nezpůsobilý, ale naštěstí mu to bylo zamítnuto. 8. listopadu byl odsouzen k doživotí ve vězení v Terre Haute v Indianě. Doufám, že to vyslovuju dobře. A já doufám, že tam shnije ten hnusný hnusák fialovej. Řekla bych růžový, ale růžová je moje nejoblíbenější barva, takže nebudu hanit něco tak hezkého. Jeho ženě Vandě Barzee byla nařízena nutná medikace. To teda zkoušeli u Mitchella, ale nevyšlo to. Byla odsouzena ke 2 souběžným 15letým trestům odnětí svobody ve federální a státní věznici. Nám se možná zdá jako taková innocent, zmanipulovaná chudák paní, kterou prostě ovládal jí muž, ale sama Elizabeth vypověděla, že to byla nejzlomyslnější žena, kterou kdy potkala. A naprosto dobrovolně sledovala zvěrstva, která Elizabeth její muž prováděl. Propuštěná byla i přes značné protesty, především Elizabeth, v září 2018. A to bude už za mě všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Právě teď má tady to video asi 2 hodiny, takže ho budu muset nějak sestříhat. Jsem moc vám teda vděčná, že jste to dokoukali až sem. Mějte se krásně, budu moc ráda za like, odběr, nějaký milý komentář a budu se těšit zase příště. Pa, pa!